Takže téma, které nyní projdeme, je Willow Creek. Začíná s jedním zajímavým mužem, který se jmenoval Martin Gray. A tento Martin Gray byl židovský mladík z varšavského geta. Beim Zweiten Weltkrieg war in Warschau waren die Juden eingekesselt im Warschauer Ghetto in Warschau. Asi víte z dějin, že během druhé světové války byli Židé vlastně zavřeni v obrovském varšavském ghetto. Er kam ins KZ Treblinka. A tento Martin Gray přišel do koncentračního tábora Treblinka. Und seine Aufgabe war dort, die Leichen aus den Gaskammern in die Gräber zu werfen. A měl za úkol házet mrtvá těla z plynových komor do hrobu. Er hat hunderte und tausende von Leichen da wegschaffen müssen. On musel takovýmto způsobem vlastně odstranit tisíce těl. Ihm gelang die Flucht. Podařilo se mu ale uniknout. A on přišel do židovské vesnice, která se jmenuje Zambro. Und er warnte die Menschen. A on varoval lidi. Er sagte ihnen, ihr müsst fliehen. On jim řekl, vy musíte okamžitě ausreisen. Musíte vycestovat z této země. Alle Juden werden vernichtet. Protože všichni Židé budou zničeni, budou aber vyhubeni. Niemand hörte auf ihn. Ale nikdo mu nenaslouchal. Sie glaubten ihm das nicht. Oni mu to prostě nevěřili. Sie konnten das nicht sich vorstellen, dass das wahr ist, was er erzählt. Oni si vůbec nemohli představit, že by něco takového bylo možné. Bis die Deutschen kamen. Až přišli nacisté. Alle mitnahmen. Všechny vzali. Und alle umgekommen sind. A všichni lidé přišli o život. Manchmal ist es gut, wenn wir auf Warnungen achten. Někdy je to skutečně velice důležité, abychom brali v úvahu varování, která nám jsou dána. Und auch bei Willow Creek haben wir Warnungen von Gott. A také ve Willow Creek, v té církvi a hnutí Willow Creek máme varování od Pána Boha. Wir hatten vorhin gesehen, dass diese sechs Wellen des Heiligen Geistes. Předtím jsme viděli těchto šest vln takzvaného Ducha Svatého. Und wir hatten vorhin in der vorigen Präsentation vor allen Dingen die Punkte 2, 3 und 4 besprochen. A v minulé prezentaci jsme mluvili o bodech 2, 3 a 4. Gucken wir uns jetzt Willow Creek ein bisschen genauer an. Nyní se podíváme na Willow Creek. Der Mittelpunkt des letzten großen Kampfes ist die Anbetung. Centrum posledního velkého sporu, velkého boje je uctívání. 28 mal wird die Anbetung in der Offenbarung erwähnt. V knize Zjevení je slovo uctívání zmíněno 28krát. Und davon 13 mal die falsche Anbetung. A z toho 13krát ve smyslu falešného uctívání. Biblische Beispiele der Frage der Anbetung. Biblické příklady uctívání. Kain und Abel. Kain a Abel. Beide haben Gott angebetet. Oba dva uctívali Pána Boha. Gott hat Abels Opfer angenommen, Kains nicht. Ale Abelovu oběť Pán Bůh přijal, Kainovu ne. Das goldene Kalb. Zlaté tele. Frage der Anbetung. Byla to také otázka uctívání. Die haben übrigens nicht das erste Gebot übertreten. Oni nepřestoupili první přikázání, ale hlavně druhé přikázání. Denn sie wollten durch das goldene Kalb ihren Gott Yahweh anbeten. Protože oni chtěli tím znázorněním toho zlatého telete uctívat jejich Boha. Frage von richtiger und falscher Anbetung. Takže tady to byla otázka správného a špatného uctívání. Die drei Freunde Daniels. Tři Danielovi přátelé. Geht um die Frage der Anbetung. Také tam to byla otázka správného uctívání Pána Boha. Anzubieten. Jestli by se měla uctívat ta zlatá socha či nikoli. Daniel bei den Löwen. Daniel ve lví jámě. Ging um die Frage der Anbetung. I zde šlo o uctívání. Und weil Daniel Gott weiter anbetete, wurde er in die Löwengrube geworfen. A protože Daniel nepřestal uctívat pravého Boha, tak nesl si za své počínání důsledky a byl vhozen do té lví jámy. Versuchung Jesu. Pokušení Pána Ježíše. In der dritten Versuchung ging es um die Frage der Anbetung. Ve třetím pokušení přišla
otázka uctívání. Koho bude uctívat? Satan sagte, wenn du mich anbetest, verzichte ich. Satan mu řekl, pokud mě budeš uctívat, obdržíš to, to a to, přestanu na tebe útočit a tak dále. Wir werden uns vier Dinge näher anschauen. Podíváme se na čtyři věci. Wen beten wir an? Koho uctíváme? Wie beten wir an? Jak ho uctíváme? Wann beten wir an? Kdy ho uctíváme? Wodurch beten wir an? A čím ho uctíváme? Wen beten wir an? Koho uctíváme? Offenbarung 14 Vers 7. Zjevení 14:7, známý text. Gott ruft uns auf, dass wir ihn als Schöpfer anbeten. Pán Bůh nás vybízí, abychom ho uctívali jako stvořitele. Die erste Engelsbotschaft. Je to první je to první zvěst anděla. Zjevení 14:7 volal mocným hlasem: Bojte se Boha a vzdejte mu slávu, neboť přišla hodina jeho soudu. Pokloňte se tomu, který učinil nebe, zemi, moře i prameny vod. Gott fordert die Menschen auf, ihn als Schöpfer anzubeten. Pán Bůh vyzývá lidi, aby ho uctívali jako stvořitele. Auf der anderen Seite haben wir das Bild des Tieres, was auch Anbetung beansprucht. Na druhé straně máme obraz šelmy, která také vyžaduje uctívání. Offenbarung 13 Vers 15. A to je Zjevení 13 Vers 13 Vers 15. A to je Zjevení 13 15. A bylo jí dáno, aby vložila ducha do obrazu té šelmy, takže obraz šelmy promluvil a způsobil, aby byli zabiti všichni, kteří se nepokloní obrazu šelmy. Hier steht, dass alle, die das Bild des Tieres nicht anbeteten, getötet würden. Takže tady stojí napsáno, že pokud se ti lidé nepokloní obrazu šelmy, tak budou zabiti. Das heißt, zwei Mächte beanspruchen für sich die Anbetung. Dvě mocnosti vyžadují uctívání. Auf der einen Seite Gott, na jedné straně Pán Bůh, auf der anderen Seite das Bild des Tieres. Na druhé straně ten obraz šelmy. Und Anbetung hängt zusammen mit Gehorsam. A uctívání úzce souvisí s poslušností. Wer hat die Macht? Kdo má vlastně moc? Wer bestimmt? Kdo rozhoduje? Und hier möchten die Menschen am Ende bestimmen. A zde v těchto textech na konci chtějí lidé rozhodovat o tom. Und so haben wir Gott mit der Dreiengelsbotschaft. Pán Bůh v tříandělském poselství. Und Satan mit einer Drei-Dämonen-Botschaft. Máme na jedné straně a Satana v trojdémonském poselství na druhé straně. Die zu den Menschen gehen und die Menschen aufrufen. A tyto dvě mocnosti vyzývají lidi, aby je uctívali. Die Dreiengelsbotschaft haben wir auf Offenbarung 14, Verse 7 bis 12. Trojandělské poselství, dobře známe, ve Zjevení 14, 7 až 14. verš. Und die Drei-Dämonen-Botschaft haben wir in Offenbarung 16, Verse 13 und 14. A to trojdémonské poselství máme ve Zjevení 16, verse, bitte 16 verse 13 bis 16. Od 13. do 16. verše. Ja. Wo drei unreine Geister kommen und zu den Menschen gehen, um sie zu verführen. Und tři nečistí duchové vycházejí k lidem, aby je svedli. Und zwar, wir lesen auf Offenbarung 16, Vers 16. Přečtěme si ve Zjevení v 16. kapitole 16. verš. Zjevení 16:16. I schromáždil je na místo zvané hebrejský Harmagedon. Hier haben wir eine Typologie auf die Endzeit. Tady máme typologii poukazující na dobu konce. Von Harmagedon. Na Harmagedon. Und zwar Harmagedon ist der Berg Megiddo. Harmagedon je odvozen od hory, která se nazývá Megiddo. Megiddo ist eine Ebene. Megiddo, to je vlastně taková planina. Und der Berg bei der Ebene Megiddo ist der Berg Karmel. A ten kopec, ta hora u té planiny Megiddo
je hora, která se nazývá Karmel. Und so ist hier der Berg Karmel eine Typologie von dem, was in der Endzeit geschehen wird. Takže Karmel je poukaz na typologii sahající do doby konce. Eine Machtprobe zwischen Gott und Satan. Je to vlastně měření sil mezi Bohem a Satanem. Zwischen Elia und dem Propheten Baal. Tak jako to dříve bylo mezi Eliášem a Bálovými proroky. Und die Botschaft des Elia ist, wie lange hinket ihr auf beiden Seiten? A to poselství Eliáše bylo, jak dlouho budete přeskakovat na obě dvě strany? Das ist der Aufruf an Gottes Volk gewesen. To bylo jasné poselství Božímu lidu. Und das gleiche haben wir heute. A to samé máme dnes, in dnešní Gottes Volk, době. In Gottes Gemeinde. Pán Bůh nás také vyzývá. Und wir haben die gleiche Botschaft zu verkündigen, wie lange hinket ihr auf beiden Seiten? Máme úplně stejné poselství, jak dlouho budete poskakovat na obě dvě strany? Wenn Gott ist, dann folgt ihm nach. Pokud je Pán Bůh Bohem, tak jeho následujte. Wenn es aber andere Dinge gibt, dann folgt den anderen Dingen doch nach und nicht Ale beiden. Ale pokud chcete následovat někoho jiného, tak běžte za ním. Gott hat seine Macht offenbart und Gottes Volk ist zu ihm zurückgekehrt. Pán Bůh v tom příběhu u Eliáše zjevil svoji moc a Boží lid se k němu zpátky přimknul. So wird auch am Ende der Zeit dieser Machtkampf zwischen Gott und Satan auf seinen Höhepunkt zulaufen. A tak to bude i v poslední době, kdy ten spor bude kulminovat a lidé se budou muset rozhodnout. Die zweite Frage ist, wie beten wir an? Druhá otázka je, jak uctíváme. Auch hier ist der Berg Karmel wieder eine Typologie. I zde máme horu Karmel v určité typologii. Es ging erstens um die Frage, wen beten wir an, Jahwe oder Baal? První otázka byla, koho, Jahveho nebo Bála? Aber auch die Frage, wie beten wir an? Ale také s tím souvisí, jak je uctíváme. Und zwar, wie haben die Baalspriester angebetet? Wie haben die Baalspriester ihren Gott angebetet? Wie haben die Baalspriester? Baalspriester. Jak uctívali Bálovi kněží toho boha Bála? Was haben die gemacht? Co dělali? Ja, die sind gehüpft. Ano, oni poskakovali. Gesprungen. Oni skákali. Haben charismatische Lieder gesungen. Zpívali charismatické písně. Haben sich in Ekstase gesungen. Zpívali v extázi. Bis dass sie sich geritzt haben. A dokonce potom si začali vlastně nožem pořezávat ruce, haben nohy. Getanzt. U toho tancovali. Und Elia war noch ein bisschen sarkastisch. A Eliáš začal být sarkastický. Der hat gesagt, ihr müsst ein bisschen lauter rufen. A tak na ně volal, musíte křičet hlasitěji a hlasitěji. Vielleicht schläft er gerade. Protože ten váš Bůh možná právě spí, musíte ho vzbudit. Wie hat Elia Gott angebetet? A jak uctíval Eliáš svého Boha? Ist er auch getanzt? Také tancoval? Hat nicht getanzt. Ne, netancoval. Der hätte doch wenigstens ein bisschen tanzen können. Hätte doch ein bisschen tanzen on können. On přeci mohl alespoň trošku tancovat, co říkáte? Ani maličko? Nein, Elia hat anders angebetet. Ne, Eliáš uctíval Pána Boha jiným způsobem. Nicht nur die Frage, wen man anbietet, auch die Frage, wie man anbetet, macht einen Unterschied. Takže je velice důležité nejenom koho uctíváme, ale jak ho uctíváme, jestli je to správným způsobem. Der Anbetungsstil der Baalspriester war schamanistischer Anbetungsstil. Bálovi kněží uctívali Bála šamanistickým způsobem. Elias Anbetung war eine göttliche Anbetung, wie Gottes möchte. Ale Eliášovo uctívání bylo podle Boží vůle. Der hat sich niedergekniet. On poklekl. Hat ein ernstes Gebet gesprochen. A pronesl velice vážnou a hlubokou modlitbu. Und Gott hat machtvoll geantwortet. A Pán Bůh mocně odpověděl na tuto modlitbu. Das gleiche haben wir bei Kain und Abel. To samé máme u Kaina a Abela. Sie haben den gleichen Gott angebetet. Oni uctívali stejného Boha. Warum hat Gott nur Abels Opfer angenommen? Tak proč přijal Bůh jen Abelovu oběť? War Kain unaufrichtig? Byl Kain
nicht ehrlich, neupřímný. Beide haben doch von dem geopfert, was sie hatten. Vždyť každý z nich obětoval to, co měl k dispozici. Abel war Schäfer und hat ein Schaf geopfert. Kain. Abel war Schäfer und hat ein Schaf Abel geopfert. Abel byl pásl ovce, byl pastýř a tak obětoval zvířata. Und Kain war ein Ackermann und er hat seine Früchte geopfert. A Kain pracoval na poli, no a tak obětoval plody. Beide haben Gott von dem, was sie hatten, das gebracht. A tak každý to, co měl, přinesl před Pána Boha. Warum hat Gott nur Abels Opfer angenommen? Tak proč přijal Pán Bůh jenom Abelovu oběť? Der Unterschied war folgender. Ten rozdíl byl následující. Abel hat Gott so angebetet, wie Gott es gesagt hat, durch Tieropfer. Abel uctíval Pána Boha tak, jak to Pán Bůh řekl, jak si přál být uctíván. Das war Gottes Vorgabe. Pán Bůh mu to jasně takto zjevil. Man musste ein Tier opfern zur Sündenvergebung. On to předepsal. Musíš obětovat zvíře, aby mohly být odpuštěny tvoje hříchy. Kain hat Gott auch angebetet. A Kain uctíval také Pána Boha. Aber so wie er sich das selbst ausgedacht hat. Ale tak, jak si to on sám vymyslel. Und er war durchaus aufrichtig dabei. A možná u toho byl také upřímný. Aber auf die falsche Art und Weise. Ale špatným způsobem. Es gibt heute einige, die sagen, na ja, ist egal, wie du Gott anbetest, Hauptsache du bist aufrichtig. Dneska je mnoho lidí, kteří říkají, je vcelku úplně jedno, jak uctíváš Pána Boha, hlavně, že seš u toho upřímný. Aber die Bibel sagt was anderes. Ale Bible nám říká něco jiného. Aufrichtigkeit schützt vor dem Falschen, nicht vor dem Falschen. Protože upřímnost neochraňuje před tím špatným. Es gibt auch heute viele Menschen, viele Christen, die Gott auf ihre Art und Weise anbeten wollen und nicht so wie Gott es sagt. Dneska existuje mnoho křesťanů, kteří chtějí uctívat Pána Boha takovým způsobem, jakým jim se to líbí. Im Mittelpunkt der wahren Anbetung steht nicht der Mensch, sondern Gott. Ale ve středu pravého uctívání Pána Boha nestojí člověk, ale vždy Pán Bůh. Die Menschen fangen an, ihre Anbetung zu verändern, dass auf einmal der Mensch selbst im Mittelpunkt steht. Lidé ale začali pozměňovat způsob uctívání a dávají do středobodu toho uctívání člověka. Gucken wir uns an, was Willow Creek mit Bill Hybels so machen. Podívejme se na Willow Creek a Billa Hybelse, co se tam odehrává. Sie machen genau das, dass sie Gott anbeten wollen, wie sie sich es ausdenken. Oni totiž dělají přesně to, že uctívají Pána Boha takovým způsobem, jakým oni si myslí, že je to správné. Dazu gehören auch die Bücher Kirche mit Vision und Leben mit Vision von Rick Warren. Oni to popisují, Rick Warren to popisuje ve dvou knihách Církev s vizí a Život s vizí. Die sind bereits über 22 Millionen mal verkauft worden. A těchto knih už bylo prodáno přes 22 milionů. Haben einen riesengroßen Einfluss auf die Christenheit. To znamená, že tyto knihy mají obrovský dopad na celé křesťanství. Übrigens letzte Woche hat dieser Rick Warren folgende Aussage gemacht. Mimochodem, tento Rick Warren učinil minulý týden následující výpověď. Er hat gesagt, ich kann mir vorstellen, dass der Papst der Sprecher für alle Christen sein kann. Mohu si představit, že by se papež mohl stát řečníkem neboli reprezentantem celého křesťanství. Sie haben das Konzept der Megachurches. Oni mají takový koncept megacírkví. Das heißt, dass sie riesengroße Kirchen machen mit 1000, 2000, 5000 und noch mehr Gliedern. Oni staví obrovské sály, do kterých se vejde 1000, 2000, 5000 lidí. Der Alpha-Kurs ist von ihnen. A od nich pochází například takzvaný Alpha-Kurs. Ein Kurs Einführung in das christliche Leben. Je to kurz takový úvod do křesťanství. Und viele Themen sind auch nicht schlecht dabei. A samozřejmě mnoho témat, které se tam probírají, nejsou špatná. Aber dabei ist auch ein Wochenende, wo es um den Heiligen Geist geht. Ale během tohoto kurzu se pořádá takový víkend, v kterém jde o představení Ducha Svatého. Natürlich nach charismatischen Vorstellungen. Samozřejmě podle charismatických představ. Wir haben hier eine Mischung aus Wahrheit und Irrtum. A tam se děje směsice pravdy a bludu. Vieles, was dort geschieht bei Willow Creek, ist gut, aber
Wir haben auch große Verführung. Mnohé z toho, co se děje ve Willow Creek ve Spojených státech, je v pořádku, ale jsou tam některé věci, které úplně zavádějí. Das Grundkonzept lautet, wir machen Gottesdienst für Leute, die Gottesdienst nicht mögen. Jejich základním konceptem je výpověď, bohoslužba je pro lidi, kteří nemají bohoslužbu rádi. Das heißt also für Leute von draußen. To znamená pro lidi zvenku. Sie benutzen dazu Rock- und Popmusik. Oni u toho používají rockovou a popovou hudbu. Sie machen kurze Predigten. Mají velice krátká kázání. Und auch mehr Unterhaltung, Show. A hodně během toho té bohoslužby jde o zábavu těch lidí, o show. Das heißt, auch die Predigten sind nur oberflächlich, mehr Moderation und so ein bisschen witzig und spritzig. Takže i ta kázání jsou hlavně o tom, že to je spíše jakoby moderace nějakého tématu, je to na povrchu, povrchové, jde tam o to, to nějakým způsobem představit, který je častokrát humorný. Es gibt auch sogenannte Kaffee-Churches. Existují i takzvané kafe církve. Gibt's auch mittlerweile in Deutschland, in der Wendgemeinde schon sowas. Dokonce vznikají už i v Německu a to i v adventní církvi. Und auch in anderen europäischen Ländern. A v dalších evropských zemích. Was ist sowas? Co je to zač? Die laden die Menschen zum Kaffee trinken ein, zum Frühstück. Oni pozvou lidi, aby na kávu, například na snídani. Und trinken denn mit denen Kaffee? A s těmi lidmi pijí kávu. Und dann, naja, dann kann auch jemand vielleicht mal so 2 oder 5 Minuten irgendwas Geistliches dann sagen. A u toho jim někdo něco řekne ve 2 až 5 minutách. Und sitzt man halt dann an seinen Tischen zusammen und redet dann über diese Dinge. A pak se o tom nějak diskutuje. No, das war dann der Gottesdienst. A tomu se říká, že to je moderní bohoslužba. Das ist ein Gottesdienst nach den Dingen, wie sich die Menschen das ausdenken. To je bohoslužba taková, jakou si vymysleli lidé. Aber nicht nach dem, wie Gott es möchte. Ale není to podle Božího přání. Hier ist ein Selbstzeugnis. Tady máme svědectví jednoho z vůdců tohoto hnutí. George Barmer sagte, einer von deren Vertreter, es ist entscheidend, ein grundsätzliches Prinzip christlicher Kommunikation im Gedächtnis zu behalten. Die Zuhörerschaft ist souverän, nicht die Botschaft. Unsere Botschaft ist den Bedürfnissen der Zuhörer anzupassen. Takže on řekl, je rozhodující mít na paměti základní princip křesťanské komunikace. Posluchači jsou suverénní a ne to poselství. Naše poselství se má přizpůsobit potřebám posluchačů. Und das ist ein Problem. To je samozřejmě velký problém. Was sagt die Bibel dazu? Co k tomu říká Bible? 2. Timotheus 4, Verse 2 bis 4. Ve 2. Timoteovi, 4. kapitole, 2. až 4. verš. Hlásej slovo, přicházej s ním vhod či nevhod. Usvědčuj, domlouvej, napomínej se vší trpělivostí a svyučováním. Neboť přijde doba, kdy lidé nesnesou zdravé učení, nýbrž si podle vlastních žádostí budou shromažďovat učitele, aby jim říkali, co je jim příjemné. Odvrátí sluch od pravdy a obrátí se k bájím. Hier sagt Paulus voraus, dass in der letzten Zeit die Menschen nur noch Prediger haben wollen, die genau das predigen, was sie hören wollen. Pavel zde říká, že v poslední době budou kazatelé, které budou kázat to, co ti lidé chtějí slyšet. Es gab auch im Alten Testament falsche Propheten, die immer das gesagt haben, was die Könige hören wollten. A také ve Starém zákonu máme spoustu příkladů, že tam byli proroci, které říkali to, co chtěli slyšet ti králové a podobně. Und die wahren Propheten waren populär. A praví proroci nikdy nebyli populární s tím svým poselstvím. Die wurden sogar verfolgt und getötet. Dokonce byli pronásledováni a častokrát zabiti. Warum? Proč? Weil sie die Wahrheit gesagt haben. Protože říkali pravdu. Und weil die Wahrheit manchmal nicht angenehm war. A ta pravda nebyla příjemná. Auf jeden Fall ist das ein Prinzip, was hier
Also das, den Gottesdienst nach dem Prinzip, nach dem Geschmack der Menschen auszurichten, ist ein Prinzip, was hier als antigöttlich beschrieben wird. Pokud tady někdo dělá bohoslužbu tak, že to dělá podle principu, co se bude líbit těm lidem, tak to je přesně to, o čem mluví apoštol Pavel v tomto textu. Pár Worte zum Alpha-Kurs. Ještě pár slov k Alpha-Kursu. Ist eine Einführung in den christlichen Glauben. Takže je to úvod do křesťanské víry. Es sind 10 Abende. Je to 10 večerů. Drei Themen über den Heiligen Geist. A 3 témata o Duchu Svatém. Jährlich sind über 30.000 Kurse. Ročně se pořádá přes 30 000 kurzů. Ja, auch viele Eventgemeinden machen dort mit. A je zajímavé, že i mnoho adventistických církví, adventistických sborů se do tohoto zapojilo. Der Kurs ist so allgemein gefasst, dass evangelische und Katholiken und alle mitmachen können und alle finden sich dort wieder. Ten kurz je udělán všeobecně, to znamená, mohou dělat jak protestanté, tak katolíci. Über 7 Millionen Teilnehmer haben da schon mitgemacht. A už ho absolvovalo 7 milionů účastníků. Es ist ökumenisch ausgerichtet. Je to ekumenicky pořádáno. Der Papst freut sich drüber. Je dokonce doporučen papežem. Er ist mit dem Toronto-Segen verbunden. A je spojený s Toronto-požehnáním. Von dem wir heute Morgen gesprochen hatten. O kterém jsme mluvili v předchozí prezentaci. Hat eine enge Verbindung mit dem Kundalini-Yoga. A má také úzké spojení s Kundalini-jogou. Ja. Uns ist deshalb auch nicht zu empfehlen. Takže není k doporučení tento kurz. Was ist gut an Bill Hybels und Willow Creek? Co je dobré na Billu Hybelsu a Willow Creeku? Sie haben gut organisierte Gottesdienste. Mají dobře zorganizované bohoslužby. Und wir sollen auch unsere Gottesdienste gut vorbereiten und auch organisatorisch, dass es gut abläuft. Je jasné, že i naše bohoslužby by měly být dobře připraveny, co se týká organizace, průběhu a podobně. Sie arbeiten mit Kleingruppen. Oni pracují v malých skupinkách. Und sie bieten vielfältige Dienste für die Gesellschaft an. A nabízejí rozmanité služby pro společnost. Übrigens diese Dinge finden wir auch bei Ellen White in ihren Büchern. Diese drei Punkte finden tyto, wir bei Ellen White. Tyto tři body nacházíme také v knihách sestry Whiteové. Die müssen wir nicht bei Willow Creek nachlesen, das finden wir dort auch. Ty nemusíme hledat u Billu Hybelsa, ty popsala již sestra Whiteová. Was ist Verführung? Co je ale zavádějící? Erstens, za prvé, sie richten ihre Gottesdienste nach den Bedürfnissen der Ungläubigen aus. Bohoslužby jsou podle potřeb nevěřících. Ich denke, unsere Gottesdienste müssen nach den Prinzipien Gottes ausgerichtet sein. Myslím, že správná bohoslužba a naše bohoslužba musí být organizována podle božích principů. Nach der Bibel. Podle Bible. Nach dem, was Gottes Gemeinde mit Gott in der Kommunikation, in der Verbindung zu sagen hat. Podle toho, co Pán Bůh říká, jakým správným způsobem se má komunikovat mezi jeho lidem a Bohem. Wenn wir Mission machen in der Woche oder an den Abenden Evangelisation, dann können wir uns auch überlegen, was haben die Menschen für Bedürfnisse und wie können wir ihnen helfen. Samozřejmě, když děláme evangelizaci během týdne, během večeru a podobně, tak je důležité se zamyslet nad tím, jaké potřeby mají ti lidé, co jim můžeme nabídnout. Aber nicht im Gottesdienst. Ale ne v bohoslužbě. Zweitens, za druhé, sie haben ein oberflächliches Christentum. Willow Creek je takové povrchní křesťanství. Sie stellen die Rechtfertigung in den Mittelpunkt. Oni dávají do popředí ospravedlnění, téma ospravedlnění. Und Heiligung, Sündenüberwindung, was wir heute Morgen besprochen haben, ist bei ihnen nicht wichtig. Ale posvěcení a překonání hříchu u nich nehraje důležitou roli. Man darf auch keine negativen Botschaften sagen. A oni nesmějí říkat žádná negativní poselství. Begriffe wie Sünde, Buße, Gesetz und Hölle darf man nicht verwenden. To znamená, že termíny, jako je hřích, pokání, zákon, peklo, ty se tam vůbec nezmiňují. Weil das den Menschen die Angst macht nach ihrer Meinung und deswegen darf man den Menschen keine Angst machen. Protože podle jejich mínění to vytváří v lidech strach a to není prostě to, co by chtěli dělat. Im Mittelpunkt steht bei ihnen die Selbstverwirklichung und Selbsterhöhung statt der Kampf gegen das eigene Ich. Oni mají ve středobodu seberealizaci a sebevyvyšování a to místo boje s vlastním já.
Sie sagen sogar, der Kern des Evangeliums heißt die Selbstverwirklichung des Menschen. Oni dokonce říkají, že jádro evangelia je uplatnění se lidí. Deswegen sind ihre Predigten oftmals psychologisch aufgebaut. To znamená, že jejich kázání jsou častokrát psychologicky koncipovaná. Damit die Menschen in ihrem Selbstwert sich stärken können und sich gut fühlen. Aby se lidé cítili dobře a aby jejich sebehodnota, sebepojetí se zlepšilo. Robert Schuller, der Ausbilder von Bill Heibels, sagte: Robert Schuller, což byl instruktor Billa Heibla, Sünde ist jeder Akt oder Gedanke, der mir oder einem anderen den Selbstwert nimmt. Hřích je každý čin nebo myšlenka, která bere mě nebo někomu jinému sebehodnotu. Andersrum ausgedrückt, Erlösung ist alles, was mir mein Selbstwert wiedergibt. Neboli jinak řečeno, spasení to je všechno, co mi zvyšuje, co mi zpátky navrací, dává moji sebehodnotu. Dann müssten auch atheistische Psychologen Erlöser sein, wenn sie den Menschen wieder Selbstwert geben. Potom by museli ateističtí terapeuti být také vykupitelé, protože i oni dávají a navrací lidem sebehodnotu. Was ist weiter Verführung dort? Fünftens, die Prophetie spielt bei ihnen keine Rolle. Jaké další svody máme u tohoto hnutí? A za páté, proroctví u nich nehraje žádnou roli. Sechstens, sie haben moderne Musik, christliche Rockmusik. Za šesté, mají moderní hudbu, která je křesťanská, je to rocková, charismatická hudba. Vor allem charismatische Musik, das ist ganz wichtig. Man kann nicht auf Willokrieg umstellen, ohne die Musik zu verändern. Pokud někdo začne koncipovat svoji bohoslužbu podle konceptu Willow Creeku, tak to není možné bez toho, aby změnil hudbu a začal hrát a zpívat stejný styl hudby jako oni. Wenn eine Gemeinde ihre Gottesdienste umgestaltet, ist das erste, was verändert wird, immer die Musik. To znamená, pokud nějaký sbor se rozhodne činit ta zborová shromáždění podle tohoto konceptu, první věc, kterou mění, je hudba. Es gibt mittlerweile in Deutschland auch Eventgemeinden, die haben vorne ein Schlagzeug stehen, fest eingebaut. Takže v Německu v současné době je mnoho sborů, které mají přímo za kazatelnou pevně připevněné rockové bubny. Und die singen ihre Lieder nur charismatische Lieder. A oni zpívají pouze charismatické písně, samozřejmě mají vždycky u toho nějakou kapelu. Und mit einer Lautstärke, die auch mají u toho velké repráky. Siebtens, za sedmé, der Mensch und seine Gefühle stehen im Mittelpunkt. V centru stojí člověk a jeho pocity. Und nicht Gott. Ale ne Pán Bůh. Deswegen versuchen sie auch den Menschen sich immer gut fühlen zu lassen. Oni chtějí, aby se lidé vždycky cítili dobře. Achtens, za osmé. Es gibt eine ganze Reihe Eventgemeinden, die das Willow Creek Konzept übernommen haben und ausgelebt haben. Je zajímavé, že mnozí adventisté, kteří přijali tento koncept Willow Creeku, und die sind bereits zu Sonntagshaltern geworden. Se nakonec stali světiteli neděle. Warum? Proč? Weil das Prinzip sagt, dass das Wichtigste ist, die Bedürfnisse des kirchenfernen Menschen zu erreichen, ist wichtiger als die Wahrheit. Protože tam jde o to, že oni chtějí to, aby se lidé cítili dobře, aby byly naplňovány jejich potřeby, a je to důležitější než pravda samotná. Und dann fragt man, wenn jetzt ein kirchenferner Mensch lebt und er würde angesprochen werden, zum Gottesdienst zu kommen, an welchem Tag würde er eher kommen, am Samstag oder am Sonntag? A oni si říkají, no když tedy pozveme někoho z ulice, kdo není křesťan, na naši bohoslužbu, v který den by pravděpodobněji přišel na bohoslužbu? V neděli nebo v sobotu?
Natürlich würde er am Sonntag kommen, weil in der Sonntag ja generell in der Gesellschaft bekannt ist. Samozřejmě, že by raději přišel v neděli, protože celá společnost je na to jaksi připravená, že v neděli je bohoslužba. Und das diesen Menschen jetzt leichter zu machen, zum Gottesdienst zu kommen, müssen wir also am Sonntag Gottesdienst machen, nicht am Sabbat. Protože oni chtějí usnadnit těm lidem, aby chodili k bohoslužbám, no tak je dělají v neděli, a ne v sobotu. Und es gibt mittlerweile Eventgemeinden in Australien und in den USA, die sonntags ihre Gottesdienste feiern. A mnohé adventní sbory v Austrálii a ve Spojených státech začaly světit neděli. Die sind übrigens auch aus der Adventgemeinschaft generell ausgetreten. A oni potom vystoupili ze svazku církve adventistů 7. dne. Ellen White sagt dazu. Ellen Whiteová k tomu říká. Propheten und Könige. V prorocích a králích. Vyznávající křesťané jsou neustále v nebezpečí si myslet, že se musí do určité míry přizpůsobit světu, aby mohli mít vliv na lidi ze světa. Zdá se sice, že takové jednání má velké přednosti, směřuje však vždycky k duchovní ztrátě. Wichtiges Zitat. To je velice důležitý citát. Das war übrigens auch im 3., 4. und 5. Jahrhundert so. Bylo tomu tak i v 2., 3., 4. století našeho letopočtu. Wie kam der Abfall in die Kirche? Když přišlo to odpadnutí do církve, jak přišlo? Sie wollten es den Heiden leichter machen, Christen zu werden. Oni chtěli, aby pohané to měli jednoduché stát se křesťany. Also haben sie ihre Werte und ihre Prinzipien immer weiter abgesenkt. A tak oni snižovali svoje hodnoty a principy, ti křesťané, damit sie die leichter drüber springen können, die anderen. Aby pohané mohli se stát součástí té křesťanské církve. Und die Folge war? A jaký byl důsledek? Der Abfall des Christentums. Velké odpadnutí celého křesťanství. Die haben heidnische Dinge mit den christlichen vermischt und oni smísili pohanské zvyky s křesťanstvím a to byl začátek konce. Mit diesen Prinzipien werden nicht die Heiden Christen, sondern die Christen werden zu Heiden gemacht. S těmito principy se vlastně nestávají z nevěřících, z pohanů křesťané, ale z křesťanů se stávají pohané. In dem Buch Die verborgene Agenda heißt es auf Seite 97, der Unerfahrene merkt es vielleicht nicht, weil er ziemlich unauffällig ist. Dennoch gibt es keinen Zweifel daran, dass Warren und seine Bücher tatsächlich das Denken, die Grundsätze und die Lehren des New Age widerspiegeln. V knize s názvem Skrytá agenda, neboli co Alpha kurzy Willow Creek a Rick Warren zamlčují, je řečen následující citát. Neskušený si možná ničeho nevšimne, protože je to dost nenápadné. Přesto není žádných pochyb o tom, že Warren a jeho knihy odráží ve skutečnosti myšlení, základy a učení New Age. Hier ist so viel Wahrheit drin, dass es die Menschen gerade noch glauben in Willow Creek. Ve Willow Creek je tolik pravdy, nebo tolik pravd, aby to bylo ještě důvěrohodné a lidé tomu věřili. Aber auch so viel Irrtum, dass die Menschen verführt werden. Ale také tolik omylů, aby ti lidé byli svedeni. Diese Botschaft steht auch im Gegensatz zur Drei-Engel-Botschaft in Offenbarung 14. Toto poselství Willow Creeku je v protikladu k trojandělskému poselství ze Zjevení 14. Inwiefern? Schauen wir uns das mal genauer an. Podívejme se na to v podrobnosti. Offenbarung 14, 6-12. Zjevení 14, 6-12. Tu jsem uviděl jiného anděla, majícího věčné evangelium, jak letí prostředkem nebe, aby zvěstoval těm, kteří přebývají na zemi, každému národu, kmenu, jazyku a lidu. Volal mocným hlasem, bojte se Boha a vzdejte mu slávu, neboť přišla hodina jeho soudu. Pokloňte se tomu, který učinil nebe, zemi, moře i prameny vod. A jiný druhý anděl ho následoval a volal, Padl, veliký Babylon, který napájel všechny národy vášnivým vínem svého smělstva. A jiný třetí anděl je následoval a volal mocným hlasem. Kdo se klaní šelmě a jejímu obrazu a přijímá cejch na čelo či na ruku,
bude také pít z vína Božího rozhorlení, které je nalito neředěné v číši jeho hněvu, a bude mučen v ohni a síře před svatými anděli a před Beránkem. Dým jejich muk vystupuje na věky věků a dnem i nocí nemají odpočinutí ti, kdo se klanějí šelmě a jejímu obrazu, a ti, kdo přijímají cejch jejího jména. Zde je vytrvalost svatých, kteří zachovávají Boží přikázání a Ježíšovu víru. Diese Botschaft ist Gottes Botschaft, die wir den Menschen verkündigen sollen. Toto je Boží poselství, které máme zvěstovat lidem. Und schauen wir uns immer genauer an, inwiefern Willow Creek dieser Botschaft entgegensteht. A podívejme se detailněji, jak poselství Willow Creeku tomuto odporuje. Die erste Botschaft sagt, tut Buße. Za prvé, poselství prvního anděla říká, čiňte pokání. Das Wort Buße tun darf man laut Willow Creek nicht benutzen. A Willow Creek ale říká, to slovo pokání bychom vůbec neměli používat. Das ist negativ besetzt. To je negativní slovo. Dann müsste der Mensch ja erkennen, dass er Sünder ist, aber dann würde ja sein Selbstwertgefühl nicht gestärkt. Člověk by... Dann müsste der Mensch ja erkennen, dass ich bin ein Sünder. Und das würde ja gegen sein Selbstwertgefühl sein. Protože kdyby člověk najednou poznal, že je hříšník, tak by to směřovalo proti jeho sebepojetí, proti jeho sebehodnotě, že by ho to sráželo. Die Frage ist, wie rufen die Menschen überhaupt bei Willow Creek die Menschen zur Bekehrung auf? Potom si kladu otázku, jak vlastně ti lidé ve Willow Creeku vedou ostatní k tomu, aby se obrátili. Sie sagen, komm zu Jesus und du hast ein besseres Leben. Oni říkají, přijď k Pánu Ježíši a budeš mít lepší život. Das ist alles. To je vše. Nichts von Sündenerkenntnis. Nic o tom, že by měli vyznávat hříchy. Ich erkenne, dass ich selbst mich nicht retten kann. Oni vlastně nechtějí, aby došli k poznání, že ti lidé sami se nemohou zachránit. Nichts von Reue. Oni neříkají nic o tom, že bychom měli velice litovat. Deswegen wenn sie nur sagen, komm zu Jesus und du hast ein besseres Leben, dann ist das keine echte Bekehrung. Takže když říkají přijď k Pánu Ježíši, budeš mít lepší život, pak to vlastně není to pravé obrácení těch lidí. Aber die Menschen glauben, sie wären bekehrt, wenn sie dorthin gehen. Ale ti lidé, a to je zajímavé, věří v to, že jsou obráceni, když tam chodí. Denn sie haben sich ja für Jesus entschieden. Protože oni se přeci rozhodli pro Ježíše. Aber es ist eine falsche Bekehrung. Ale problém je v tom, že to je falešné, špatné obrácení. Deswegen ist die Willow Creek Bewegung eine Bekehrungsverhinderungsverein. Takže z tohoto důvodu je vlastně celé to hnutí Willow Creeku takový spolek proti obrácení lidí. Die erste Botschaft sagt noch weiter, Gottes Gericht hat begonnen. Další poselství začal Boží soud. Man darf nicht über das Gericht sprechen bei Willow Creek. Ale u Willow Creek se nesmí mluvit o soudu. Die kriegen die Menschen ja Angst. Protože by lidé dostali strach. Deswegen darf man das auch nicht verkündigen dort. A tak se to tam nezvěstuje. Bitte Gott als Schöpfer an. Uctívejte stvořitele. Da steckt der Sabbat in das Gesetz mit drin. To obsahuje sobotu a Boží zákon. Das Gesetz darf man nicht predigen bei Willow Creek. Ale ve Willow Creeku slovo zákon se vůbec nekáže. Das macht negative Gefühle. To přeci způsobuje negativní pocity. Deswegen wer nach Willow Creek Prinzipien sich ausrichtet, kann die erste Engelsbotschaft nicht verkündigen. Takže podle těchto principů Willow Creeku se první poselství anděla nemůže vůbec zvěstovat. Die zweite Botschaft. Druhé poselství. Die Warnung vor Babylon, den gefallenen Kirchen. Varování před Babylonem, tedy před padlými církvemi. Und der Ruf Babylon zu verlassen. A to volání k tomu, aby opustili Babylon. Bei Willow Creek darf man nichts gegen andere Kirchen sagen. Ve Willow Creek se nemůže vůbec nic říci proti jiným církvím. Also darf man auch die zweite Engelsbotschaft nicht verkündigen. To znamená, že nemohou prohlašovat, hlásat ani toto druhé poselství. Die dritte Botschaft. Třetí poselství. Geht um die Frage, welche Folgen hat meine Entscheidung? Jde o to, jaké následky má mé rozhodnutí. Gottes Gericht über die, die sich falsch entscheiden. Boží soud nad těmi, kteří Pána Boha nepřijmou. Das Gericht darf man wieder nicht verkündigen. Ale u nich slovo soud se nepoužívá. Wird von der Hölle gesprochen, vom feurigen Fuhl.
Potom ten biblický text mluví o hořícím jezeru. Das heißt, wer Willow Creek folgt, kann auch die dritte Engelsbotschaft nicht verkündigen. O Hades. A ani toto nemůže Willow Creek používat, tady tu terminologii. Ellen White schreibt dagegen, was Gott im Ende tun wird. Ellen Whiteová ale píše ve Velkém sporu věku to, das Zitat haben wir eben schon mal im vorigen Vortrag gehabt, aber das lesen wir noch mal. Následující. Dříve než na zem dopadnou konečné boží soudy, dojde mezi božím lidem k takovému oživení původní zbožnosti, jaké se neprojevilo od doby apoštolů. Na boží lid sestoupí boží duch a moc. Nepřítel spasení by toto dílo rád zmařil. Dříve než přijde doba pro toto hnutí, pokusí se je napodobit. A citát pokračuje. V církvích, které dostane pod svou klamnou moc, vzbudí dojem, že na ně Bůh seslal své požehnání a projeví se něco, co budou považovat za velké náboženské probuzení. Zástupy lidí budou jásat, že Bůh pro ně koná úžasné věci, přitom však půjde o působení jiného ducha. Pod náboženským pláštíkem se Satan pokusí rozšířit svůj vliv na celý křesťanský svět. Und das geschieht in der charismatischen Bewegung. Toto se děje v charismatickém hnutí. Und auch bei Willow Creek. A také u Willow Creek. Ja. Wir machen jetzt mal hier weiter. Der dritte Punkt. Třetí bod. Wann beten wir an? Kdy uctíváme? Der Sabbat ist ein Treuetest für die Endzeit. Sobota je testem věrnosti pro dobu konce. So wie im Garten Eden der Baum der Kenntnis gestanden hat. Stejně tak jako v Edenu stál strom poznání. Ist der Sabbat auch ein Treuetest? Je také sobota testem věrnosti. Warum durften Adam und Eva nicht von dem Baum der Kenntnis essen? Proč nemohl Adam s Evou jíst z tohoto stromu poznání dobrého a zlého? War die Frucht ungenießbar? Protože by nemohli to ovoce pozřít, oder, bylo by nedobré. Bitter, oder? Bylo by hořké. Oder hat die schlecht geschmeckt? Chutnalo by jim, nechutnalo by jim? Nein. Ne, to určitě ne. Der einzige Grund ist, weil Gott es gesagt hat. Ten jediný důvod byl ten, že to Pán Bůh řekl. So ist auch mit dem Sabbat. A stejné je to úplně se sobotou. Warum halten wir den Sabbat und nicht den Sonntag oder Montag oder Mittwoch? Proč uctíváme Pána Boha v sobotu, a ne třeba v neděli, v pondělí, ve středu, ve čtvrtek? Nur deshalb, weil Gott es gesagt hat. Proto, protože to řekl Pán Bůh. Deswegen die Frage, wann beten wir an, Sabbat oder Sonntag, ist eine wichtige Frage für die Endzeit. A proto otázka uctívání, kdy uctíváme Pána Boha, bude velice důležitá pro dobu konce. Die Kinder Gottes, die Gott folgen und tun, was er sagt, beten am Sabbat an. Boží lid, který následuje Pána Boha a žije podle jeho vůle, bude Pána Boha uctívat v sobotu. Und die anderen folgen der Kirche und der Tradition und beten am Sonntag an. A všechny ostatní církve, které se řídí podle tradice, budou zastávat nedělní den odpočinku. Der letzte Punkt, wodurch beten wir an. Poslední bod, čím uctíváme. Johannes 14, Vers 5 sagt Jesus, liebt ihr mich, so werdet ihr meine Gebote halten. V Janově evangeliu ve 14. kapitole 15. verši jsou zapsána slova Pána Ježíše, jestliže mne milujete, zachovejte má přikázání. Wir beten Gott durch Gehorsam an. Pána Boha uctíváme také svojí poslušností. Das heißt, indem wir das tun, was Gott sagt, zeigen wir ihm, dass wir ihn anbeten, ihn verehren, ihm folgen. Tím, že děláme to, co nám Pán Bůh říká, ukazujeme, že jeho uctíváme a jeho následujeme. Das steht in Offenbarung 14, Vers 12, als Kennzeichen für die letzten Gläubigen. To stojí také ve Zjevení 14. kapitole 12. verši. Zde je vytrvalost svatých, kteří zachovávají Boží přikázání a Ježíšovu víru. Hier haben wir die drei Kennzeichen. Máme zde
takové tři znaky. Za prvé, ti, kdo věří v Pána Ježíše. Za druhé, kdo zachovávají jeho přikázání. A za třetí, kdo mají trpělivost. Das heißt, dass hier der Gehorsam des Volkes Gottes wichtig ist. Takže ta poslušnost je zde velice důležitá. Glaube heißt, dass wir vertrauen. Víra totiž znamená důvěra. Dass wir zu Gott eine enge Beziehung haben. Máme niterný vztah k Pánu Bohu, s Pánem Bohem. Dass wir jeden Tag Zeit finden für unsere persönliche Andacht. A každý den si na něj najdeme čas v osobní pobožnosti. Dass wir im Gebet mit Gott verbunden sind. A v modlitbě jsme s ním úzce spojeni. Ein Kennzeichen für Gottes Volk in der Endzeit. Je to znak Božího lidu pro dobu konce. Galater 2, vers 20, sagt Paulus zu uns. V Galatským 2:20 Pavel říká: Nežiji už já, ale žije ve mně Kristus. Život, který nyní žijí v těle, žijí ve víře v Syna Božího, který si mne zamiloval a vydal sebe samého za mne. Das ist wahrer Glaube. To je ta pravá víra. Christus lebt in mir. Christus žije ve mně. Und er lebt in mir und durch mich durch. On žije ve mně a skrze mě. Das zweite, die Gebote. Za druhé, přikázání. Die Gebote führen dazu, dass ich die Sünde erkenne. Přikázání vedou k tomu, že vyznáváme hříchy. Víme vůbec, co to je hřích podle Božích přikázání. A znamená to, že nenávidíme hřích. Pokud se řídíme Božími přikázáními a prosíme Pána Boha o odpuštění. A potom nám Pán Bůh dá také sílu překonat hřích. Und dass ich dadurch Jesus ähnlicher werde. A tím pádem se stáváme podobnými Pánu Ježíši. Und die Geduld. Za třetí, trpělivost. Geduld der Heiligen. Trpělivost svatých. Geduld heißt ausharren, warten, dabei bleiben. Znamená to čekat. Das bleiben in Christus. Zůstat v Kristus, v Kristu. Dass ich ihm treu bleibe. Zůstat věrným. Egal was kommt. Egal was Menschen um mich herum machen. Bez ohledu na to, co přijde a bez ohledu na to, co kolem mě dělají lidé. Dass ich in der Naherwartung eifrig bleibe. Znamená to to, že si uchovávám to očekávání blízkého příchodu Pána Ježíše. Das sind die Kennzeichen der Gläubigen der letzten Zeit. To jsou znamení Božího lidu poslední době. Hebrejer 10 drückt das so aus. Židům 10 je to takto vyjádřeno. Neodhazujte tedy svou smělou důvěru, která má velikou odplatu. Je vám totiž třeba vytrvalosti, abyste vykonali Boží vůli a obdrželi zaslíbení. Neboť ještě velmi, velmi krátký čas a ten, který má přijít, přijde a nebude otálet. Liebe Geschwister, werft euer Vertrauen nicht weg. Milí sourozenci v Pánu Ježíši, nestrácejte vytrvalost. Bleibt treu auf dem richtigen Weg. Zůstaňte věrni Pánu Ježíši, zůstaňte na té správné cestě. Jesus liebt dich. Pán Ježíš vás totiž miluje. Er möchte dich bewahren vor dem Abfall. A on vás chce ochránit před odpadnutím. Deswegen vertraue dich ihm an. A proto se mu svěřme, důvěřujme mu. Er wird uns alle sicher bis zum Ende führen, wenn wir bei ihm bleiben. Všechny jistě dovede až do vítězného konce. Wichtig ist, dass wir auf seine Stimme hören. Důležité je, abychom slyšeli jeho hlas. Und dann wird er uns auch führen. A potom nás bude vést. Und darauf freue ich mich, dass Jesus uns dann bis zu dem Tag führt, wenn wir ihn persönlich sehen. Těším se na to, že nás Pán Ježíš bude všechny společně vést až do jeho dne příchodu. Ich wünsche uns, dass wir alle an diesem Tag dabei sind. A přeji všem, jak tady jsme, a všem, kteří nás vidí přes internet, aby v tento den jsme se shromáždili u Pána Ježíše. Amen. Amen.